Kdyby se vás někdo někdy zeptal, jaké nejhorší anime jste v životě viděli, co byste mu na to odpověděli? S největší pravděpodobností Boku no Pico. Já taky. Ale Boku no Pico není jediný strašný anime. A dneska se podíváme na jedno z těch horších anime. Takže ahoj, já jsem Aneko a vítám vás u nového videa. Jak jsem na začátku říkala, dneska si promluvíme o jednom z těch horších anime. A to ona anime Diabolic Lovers. Jestli jste o tomhle anime nikdy v životě neslyšeli, já vám ráda povím, o čem tohle anime je. Začala bych tím, že je to o upírech. And that's the point. Tohle anime celkově, nebo aspoň první série, ano, má to více jednu sérii, nemá takřka žádnou pointu. Anime se vlastně točí okolo dívky jménem Yui, a teď si vzpomínám jméno, která byla poslána do domu sedmi bratrů upírů, poslal ji tam mimochodem její otec, aby tam žila. Proč ji tam poslal? To nevíme, nebo aspoň já jsem to ve svých 11 letech nebyla schopná zjistit z druhé série, kterou jsem samozřejmě viděla s anglickýma titulkama. Takže pokud to bylo v druhé sérii, prosím dejte mi vědět. Ale v první sérii se takřka nic nedozvídáme. Dozvídáme se akorát malý kousíček z backstory hlavních postav a našich milovaných upírků. To je asi k ději všechno. A pořádný děj, který jakž takž dává smysl, se začne odehrávat nejspíš od 7. nebo 8. epizody první série. Má to 12 sérií. 12 epizod má první série po 15 minutách. Nejsem si jistá, jak je to s druhou sérií, ale jestli se nepletu, tak to má úplně stejně. Rozebrala bych si postavy, tedy 7 nebo 6, asi 6, řekla jsem to špatně, takže 6 upíru, 7 je Yui. Zesla bych tedy spíš, když už jsem zmiňovala Yui, naší hlavní protagonistkou a to jedinou dívkou v tomto anime. Kdo viděl anime ví, kdo neviděl, tak se budeme bavit jako Yui o jediné dívce. Yui je otravná. Co si budeme na jednu stranu, kdyby vás zavřeli do domu, když jete s 6 upíry, nikdo vám tam nepomůže a všichni budou sát vaši krev? Chovali byste se s největší pravděpodobností stejně. Ale nikdo z nás nechce 12 epizod koukat na dívku, která vlastně umí jenom řvát, nebránit se a dělat takový ty divný anime zvuky. Nikdo. Další postavou bych začala jedním upírem, jedním z těch hlavních upírů, a já to Sakamaki. A ten byl taky mega otravný, pořád znuděný. Charakterově nic extra jako charakter anime. Leito Sakamaki, jeho bratr, perverzák Kanato Satama, Kanato asi tak se jmenoval přesně, už jsem úplně jistá. Psychopat s medvídkem. Ten medvídek byla asi nejzajímavější postava z těch všech. Subaru Sakamaki většině nasranej. Shu Sakamaki stále línej, reží takový ten chytrolín. Chápeš? Braille? Jo, chápem. Chápem se. Takže postavy... To taky nebylo ono. Hlavní otázka je, proč by na to tady někdo koukal? Vývoj postav je strašný, design postav ujde, ale jejich charaktery jsou k ničemu, nebo... Jejich charaktery jsou nic extra a nemá to žádný příběh. Proč by na to sakra někdo koukal? Jestli jsem sem dala screeny těch postav mezi tím, co jsem říkala, jaký jsou, tak to víte. Pokud ne, tak tady máte ty postavy. Myslím, že je to jasný, proč by na to někdo koukal. Můžeme mít husbandu jakoukoliv postavu a proč by to nemohl být upír, že? Jinak, abych to anime shrnula takhle. Tohle bylo úplně první anime, který jsem v životě viděla a bylo mi tehdy 11 a to anime se fakt líbilo. Co si budeme, byla jsem nenáročný divák, kterému prostě stačilo sešla kresba a nějaký ten malý děj, taky ten minimální děj. Každopádně, co tím chci říct, každý si mějte rádi, co chcete. Teď, kdybych na to anime narazila, tak to nejspíš hlednu jenom ze zvědavosti. První sérii, protože
pro mě je strašně těžký dokoupat se k něčemu dokoukat, ale kdybych věděla, že to anime má jen 12 dílů a každý ten díl má ke všemu 15 minut s openingem a s endingem, tak rozhodně to zlídnu. Každopádně, jak už jsem říkala, koukejte si na co chcete, pokud se vám to líbí, tak na to koukejte. No nic, doufám, že se vám tohle video aspoň trochu líbilo, takový menší rozbor. Kdyby někdo náhodou se dozvěděl, že třetí série Double Clovers, já se na to ráda podívám, protože co si budeme, když jste něco začali, tak to rádi dokončíte, takže bych ráda zjistila, jak to s nima celkově dopadlo a třeba nějaký to backstory o naší hlavní postavě pořádné. V druhé sérii to bylo víc řešený, ale prostě má angličtina v 11 letech nebyla nic extra a momentálně vážně nemám náladu na to koukat. Tak tedy, jako jsem říkala, doufám, že se vám video líbilo a doufám, že se uvidíme u dalšího. Takže čau.